Viděli jste, že naše pánevní dno je místo, které si rozhodně zasluhuje speciální pozornost, lásku a péči? Jsem Jana Němečková, průvodkyně žen na jejich cestě sama k sobě. A moc ráda bych tě tímto videem pozvala na celodenní seminář, který se jmenuje Nektar ženství. Tento seminář má své moudro a moc změnit tvoje ženské prožívání sebe sama a tvé sexuality. Společně v tento den vytvoříme bezpečný a láskyplný prostor, kde budeš mít možnost obejmout, opečovat všechny svoje emoční pocity, zranění a všeho nedostatku, kterého v životě prožíváš. Skrze velmi mocný rituál prožijeme hluboký dotek a kontakt se svým vnitřním dítětem. A tím přepíšeme paměťovou stopu, která je velmi silně otištěná v každé z nás. A co tě čeká na tomto krásném semináři? Budeme meditovat, budeme společně prozkoumávat vlastní emoce a sexualitu. Budeme taky pracovat s celotělovým orgazmem a tím uvolňovat ohromnou životní energii, ke které máš přístup. A přepíšeme staré přesvědčení, koncepty a odsuzování sebe sama, které jsme přijali od svých rodičů a společnosti. Probudíme taky hadí sílu v naší křížové kosti. A budeme sdílet v léčivém a bezpečném kruhu. Nenecháme si ani utéct to, co my ženy tolik milujeme, a to je tanec, při kterém se probouzí naše krása, ať už ta vnitřní nebo ta vnější, taky vášeň a radost. Pokud tedy cítíš, že toužíš po něčem větším ve svém životě, pak tě zvu na tento krásný den v kruhu žen. A mě bude velkou ctí tě tímto dnem provést a podpořit. Tak nezapomeň, že radost a extáze je náš přirozený ženský stav. Tak pojď si ho vzít zpátky.